Koukejte zase zítra ve stejnou hodinu a na stejné vlně. Poslouchejte určitě, avšak velice opatrně. Když fedrujete očistu, zapte jednoho fašistu. Když už jsme u té očisty, zapte radši 2 fašisty. Když potkáš fašisty 3, tak je na 3 všechny 3. To už nedá větší práci, místo 3 vzít 4 náci. Schválí ti to celý svět, když jich odkrágluješ 5. Když máš ovšem velké štěstí, můžeš pěstí bušit do 6. Krásný, ale tedy krásný je pověsit předům na lampu fašistů 7. Vem fašistů 8, rozsekej a sypej kosům, pej kosům. Fašisti jsou prvíti, vyprav pohřeb 9. A tím světlo věčné svítí, kráglujte je po 10. 10 se nedej másti, vyprav funus 11. Neb 12, či 13, neb 14, neb 15. neb 16. Můžeš jít až do 19. A můžeš jich vzít přes 20, i když se to nerýmuje. Yeah.